Zdravím, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa! Nové video se pojednává o tom, že streamovací platformy jsou na píču, jsou rozsekaný. Že je to v píči všechno. První do mé pazoury přijde Twitch. Twitch je na mrtku, tam se nestarej o diváka. Tam se nestarej o kreatora, všechno ti skrouhnou, ban, skrouhnou, píčovina. Kdo přijde na Twitch je mrtka gádžovská, na Twitchi nestreamuje nikdo. To je mrtka. Twitch, ani o tom nemluvíme, píčovina, skurvena. Poslouchejte, ale další platforma, kterou používají lidi, jakože je lepší, je YouTube. YouTube je na píču, YouTube je na videa, ne na stream, kundo. YouTube je mrtka spíčená. Já ti vysvětlím proč. Každý, kdo streamuje, má rád offline chat, když si tam píšete offline, máš rád klipy. Máš rád celou interface jako člověk, tady to nefunguje, na YouTube to nefunguje. Když jdeš streamovat, tak se ti objeví stream ve všech videích, co jsi uploadl. Mám tady short, mám tady píča. A v tom jsou ty streamy, že jo. Jako divák, to nemůžeš na to narazit, to je mrtka úplně. Ale poslouchej. Ty, když se ti vypne ten stream, třeba že ti spadne mobil, to se stává často i real streamerům, že nemáš signál, tak to spadne. A ty musíš založit nový video, který je znova píčovina. Takže streamuješ jako by 6x zároveň. Diváci nevědí, kam mají, nemáš jeden odkaz, prostě... V píči, klipy tu nefungujou tu klipy, nemůžeš udělat klip, stáhnout to a dát ho na TikTok, nemůžeš, nefunguje to na YouTube. Na píču, já jsem z TikToku milionář, já jsem měl 10 milionů views na videu. Ale když budu na YouTube, tak jsem v píči. Nikdo mě nepozná, jsem kurva. Nefunguje tu nic, není tu more, růmka, čum, jsou tady shorty nějaký, kozamej shorty, ty mrtko, TikTok, píčo, běž do píči s TikTokem, zmrdi vyjebaný. To nezajímá nikoho reálního člověka, TikTok vjebanej. Tebe zajímá, kde bude runka, kde je napsáno živě. Ty na to klikneš. A budou tam všichni diváci, co sledují, tak půjdou tam. Všichni streameři budou tam seřazený z Česka, budou ze Slovenska, anglický seřazený, no krása. Není to tu, je to na píču. YouTube je mrtka vjebaná, vychcaná. Ten chat, jak tam jede, to je jak u čuráků. To vůbec nefunguje tam. Módi nemůžou nic tam, píčovina. Ty nemůžeš ani změnit, že hraješ jinou hru, to nejde, to je na píču. Ty když si vytvoříš to video, tak už je daný a ty nemůžeš ani změnit title, kokot. Vypíčený YouTube. Ale mám pro vás řešení, dámy a pánové. Je to Trovo. Trovo, kde funguje úplně všechno jako na Twitchi. Až 5x líp. Co máte rádi na Twitchi? Klipy. Samozřejmě, klipy tu jsou. Je tu offline chat, můžeš si psát jak u lidí. Jsou tu věci pod streamem, který mají grafiku. Já vám to hned ukážu, do píči mám kameru jak debílek tady. Věci pod streamem, co mají grafiku a ne jak na YouTube, že tam máš odkazy jak píča. Tady můžeš kliknout nomé na to. Jak člověk a ne jak píča na odkaz gádžovskej vjebanej. Funguje tady nomé plán streamu, všechno tady je, more. To tě upozorňuje, že streamujou, že tohle. Všechno funguje, sociální sítě, parádička, jak bomba, more. Máš tady nové ranking, kdo ti posílá prachy, more. Máš tady odměny za bodíky, že to ví každý, jak jsou bodíci, ne? Tak tady máš manu. A ta mana jsou bodíky, ty to získáváš za watch time. A díky tomu si můžeš vyzvednout custom odměnu, kterou si vytvoříš sám. Takže si můžeš vytvořit, poseru se ti na hlavu. Týpe kouká, vytvoří se mu mana a vyzvedne to. Cast spell, bang. Castnou spell a ty to uděláš. Fungují alerty, že ty vyskočí ti dokonce alert, že jsi to někdo vyzvedl, to je nečekané, ty kundo, to nefunguje ani na Twitchi, vypíčeným, vychcaným, vysraným. To je nejlepší platforma na světě, ty zmrd, proč tady nejsou lidi, kundo, kvůli čemu, zmrde, však to je bomba jak smrt šlak. Ty si můžeš vytvořit odměny i za peníze, tohle je taková měna toho, a tam si, tady za to si můžeš koupit píčoviny, saby, hovna, můžeš si koupit všechno, more. Funguje to offline chat. Offline chat, jakoby offline chat, rozumíš, to funguje jako Discord, že tady máš videa a tady píčovin. Tady můžeš si psát, později tam půjde volat, je to Discord prostě. Discord ve streamovací platformě, Discord chcípá, na píču. Kdo chodí na Discord je kokot, ty chodíš sem psát jak člověk. Klipy všechno fungujou, záznamy tady jsou krásně uložený, klipy fungujou. U klipu můžeš dávat komentáře a lajky, jo, to je paráda, ne? Ty můžeš tady klidně tady dát pod ten klip ahoj.
A může tam být tohle, dáš tam like a pak ti někdo odpoví, dá ti tam like. No paráda, ty kundo. Viděl jsi lepší platformu, ty mrtko, já ne, more. Ještě jednou choďte na YouTube, vypíče. Opat na YouTube. Ty jsi kokot jeblý. To streamuješ jak do kalkulačky. Kokot vjeban. To jestli je někdo, kdo má rád stream, jako stream, tak nejde na YouTube, vypíče, nejde není offline chat ani. Tam naopak tak koukaj akorát holky 12-letý seschlí. Co nevědějí, co je stream? Stream je offline chat a klipy. To k tomu patří jak prdel na hrnce. To ví každej kundo. Díky všem. Odkaz na Trovo je pod streamem. A jestli tam nepřijdeš, rozsekám to tady. Díky všem. Doufám, že jsem to vám vysvětlil, jak to funguje. Je to nejlepší platforma, co můžeš mít v této době. Ještě bych vám chtěl říct, že... Ještě jedno, jo? Poslouchej, Trovo mi platí 25 000 měsíčně za to, že tady streamuju. Jo a Twitch ti ukrojil, viď? Mě teď platí, tak čau. Čau. Trovo je nejlepší, čau.